dluhu. Já vás popuzuje jednání primátora, který o tom s premiérem vyjednává? Jedna, protože to vypadá jako handl. Vy nám dáte tohle, my vám dáte nám 150 miliard, budeme stavět. Jako Praha tady prošustrovala spoustu peněz, že jo, dneska staví se věci, které se investuje se do věcí způsobem, který je neefektivní, jako je zablokované Národní muzeum magistrálou. Teď se má otevírat státní opera v mojí kultuře, do které bez limuzíny a taxiku se nedostanete. To mě mrzí, protože když se schvalovala Blanka a podobné věci, kde se prošustrovaly peníze, tak se to byli vy, kdo seděl v té městské radě. No, takže to byste si měli asi zamíst. Máte ale odpovědnost za měli to, byste si máte zamíst odpovědnost, prostě na svém chodníčku praští sociální demokraté. To je váš problém, to byste se měli zbavit a zlikvidovat je. A dneska si myslím, že byste se měli vrátit tedy některým z těch rozhodnutí a co s nimi budete dělat. Jako já dneska vím, že nemáme Národní knihovnu, protože do Klementina se knihy nevejdou a vy mluvíte o vládní čtvrti a děláte nějaký zvláštní handl před očima celé veřejnosti. Promiňte, o vládní čtvrti začal mluvit premiér, pane. No dobře, ale jako já vám tady máme někoho, kdo na to přistoupil. Já nejsem zástupce hlavního města Prahy, ale ta politika je naprosto jednoduchá. Hlavní město Praha nechce monotematickou čtvrť na poli a rozhodně si nemyslí, že to bude řešením nějakého problému státní správy, že na poli za Prahou postavíme nějaký obrovský bloky. Ale pokud to pan premiér... Ale to nechce ani pan ministr, jste slyšel, že to považuje za... Teď mluvíme o tom, co chce pan premiér. Pan premiér chce, aby se postavila vládní čtvrť, chce to za každou cenu. A vy to koupíte za 150-200 miliard, které dostanete. To je ohromné. Ne, za 60. Prosím vás, nechte mě domluvit. Hlavním problémem hlavního města Prahy je, že tady není dostaven okruh kolem Prahy. A to je zodpovědnost státu. Stát má stavět D0, centrum české dálniční sítě. Bohužel to nepostupuje. A má to stavět stát, slibovalo se heslo, ano, bylo dálnice, dálnice, dálnice. A jediné, co hlavní město Praha chce, aby stát dostavil tu dálnici, kterou dostavit má. A stejně tak, aby přispěl na základní infrastrukturu uvnitř města, na vnitřní okruh, stejně tak, jako na to přispěl v Brně. To znamená, aby se dokončil ten komplex, který v podstatě byl zahájen Blankou a dalšími stavbami, aby konečně bylo možné v rámci centra Prahy řešit dopravu, snížit počet aut, která jezdí centrem Prahy a tam auta, která jezdí v podstatě přes Prahu a nepotřebují zajíždět do centra města, tak aby tam nezajížděli. To jsou elementární věci, které mají všechny metropole na celém světě a přispívá na ně v řadě případů i stát a to je jediné, co pan primátor chce a já jsem rád, že tady hájí zájmy Pražanů.